Seš ready? Tady máš pancéřovku. Doufám, že víš, jak se s tím zachází. Za náma je nákladák. Tu máš. Tu máš. Tak střílej. Tu máš. Jakmile ten most přejedeme, aktivuje se nálož, kterou jsem tam umístil. Ta zasraná nálož nevybuchla. Vem si odstřelovačku a kejně. Aktivuj tu nálož ručně. Před námi je zátaras, pevně se drž! Tu máš! Tu máš! Nabít a střílet, nic na tom není! Tohle je poslední pancéřovka. Tak rozstřílej ty zatracený motorky. Nabíj a střílej, tak střílej. My jsme to fakt zvládli, nemůžu tomu uvěřit. Blížíme se k letišti, kde na nás čeká zbytek týmu. Mělo by tam být připravené únikové letadlo.
kanonu a sundej ty šňupy! Rychle do nákladňáku! Nemáme moc času, musíme vyrazit! Zpátky do nákladňáku! Naše letadlo už čeká! Tamhle jsou, páni! To naše letadlo je fakt úžasný! Tady, zastavte.
Dostali jsme povolení se přiblížit. Evansy, ještě než jim poškodíme motory, musíme se dostat do podpalubí a najít tam muniční sklad. Vaše němčina sice není špatná, ale bude lepší, když budu mluvit jenom já. Takže se držte v mé blízkosti. Waters tady na nás počká. Bitte Erlaubnis, an Bord kommen zu dürfen. Erlaubnis erteilt. Dürfte ich wohl Ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt? Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz. Alles in Ordnung. Willkommen an Bord. Dolů se dostaneme přes ten hangár. Dürfte ich wohl Ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere. Hallo? Hallo? Vemte si nějakou zbraň a nálože. Lodní kotle jsou hned za přepážkou podél chodeb. Nálože pokládejte cestou. Hodně štěstí, chlapče. Yeah!
Kaiser! Schlachten Sie wie Tiere!
Prüfen Sie die Waffen. Wollen diesmal... Přišli jsme o kapitána? Sakra. Byl to dobrý chlap. Padáme od...